Zdar, dneska se vrhneme na obklady. Chci z šedé udělat černou. Můžete se mrknout, jak to vypadá nyní a zároveň, jaké pomůcky všechny použijeme. Nejdřív to jdeme oblepit. Tak, nebudeme ztrácet čas, jdeme rovnou na to. Tak, máme to oblepený, teď to jdeme pořádně odmastit. Tak, jdem na to. Několikrát jsem to odmastil a zároveň vyluxoval. A to odmaštění, co jsem koukal na videa, tak člověk nesmí podcenit, protože by ta barva potom se tolik nechytla a mohla by se loupat. Jinak výrobce nás ubezpečil, že pokud na obkladech udržím ruku, když topím, tak té barvě se nic nestane. Ale uvidíme až v praxi, jestli to je pravda. Tak všechno je víceméně připravené, ještě si udělám takový plácek, kam dám barvy a budu moct dělat špinavou práci a jdem na to. Jsem zvědavej, jestli ta černá bude taková, jakou si představujeme. Tak uvidíme. Ještě jsem koupil takový strašně jemný šmirgl, tisícovku a zkusím tím šmirglem to trošičku ještě opracovat, než začnu pracovat finálně s barvou. To je poslední krok, je to hodně. Tak, jdem na otevření samotné barvy. Konečně můžeme začít tou nejzajímavější částí, a to samotným malováním. Jsem upřímně zvědavý, jak to půjde. Každopádně viděl jsem v návodu, že štětečkem je nejdřív potřeba zapracovat rohy a tak, a pak na to vezmeme váleček. Tak s Bohem. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. Tak, kam se nedostanu normálně válečkem, tak jsem si udělal štětcem a teďka dojdu jenom pro ředidlo, abych tam mohl dát štětec, aby mi nestuch úplně, a dodělám to válečkem. S tím, že první vrstva má schnout 4 hodiny, takže po 4 hodinách tam dáme druhou vrstvu a ta už by neměla prosvítat tak moc jako tohle, ta první. Vlastně detailně, když se na to podíváme, tak je to takový trošku žílený, ale určitě se to zlepší. Nevím jak vy, ale já mám rád vůni ředidla. Nevím proč. Nevím, jestli se nám povede zachránit ten štětec. Válečky jsem schválně koupil 2, takže jakmile domalujeme první vrstvu, tak poputuje do koše. To se ani nebudu snažit. Pravděpodobně, jak tak koukám, ta barva nejde z toho štětce, tak snad nám vydrží na druhý malování a pak taky poputuje do košíku. Pořídil jsem se takovýhle molitánový váleček, tak uvidíme, jak to půjde. A barvu asi budu muset nalejit do toho, pravděpodobně. Takže, protože s tím válečkem se nedostanu do toho malého kýblíčku. Tak doufám a pevně věřím, že se mi podaří být natolik čistotný, že mi neukápne kapička na tu hnědou dlažbu, protože toho se bojím relativně nejvíc. No a samozřejmě druhá věc toho výsledku. Tak první vrstvu máme za sebou, je to trošku náročnější, protože furt dýcháte ty výpary, ale vypadá to dobře a těším se na druhou vrstvu. Pár kapiček mi ujelo, tak nevím, jestli potom je dokážu dát pryč, až uschne první vrstva, ale to ukáže až čas. Tak takhle vypadá první vrstva, je vidět třeba tady konkrétně, že je to takový flekatý. Snažil jsem se dávat tam méně barvy právě, že aby nestékala. A teďka jdem dofinalizovat druhou vrstvu. Teďka začne takový děsivý moment z mýho pohledu, a to stržení těch pásek a zjištění, kolik škod a práce jsem si udělal navíc. Bohužel mi ujela občas ruka, takže jsem trefil i bílou zeď. Uvidíme, jak to se bude opravovat, jestli to bude problém nebo ne. Každopádně vypadá to relativně pěkně. Teďka je to druhá vrstva, je mokrá, takže výsledek si ukážem asi nejspíš někdy později úplnej. A uvidím, jestli to natočím a se stříhám dřív, než to uschne nebo ne. Ale už se nám chýlí večer. Sotva jsem viděl upřímně tu druhou vrstvu, protože furt prší. No nic, jdem strhávat pásky. Tak mi držte palce, ať neudělám ještě větší bordel a zároveň ať je to v pohodě. Jdu strhnout pásky z toho důvodu, že ta barva není zaschlá, takže když třeba někde jsem trefil kachličku hnědou, tak ještě mám šanci to nějakým způsobem umýt nebo něco s tím udělat. Tak mám hotovo, ale netrvalo to zase tak ani dlouho, zhruba celý den.
Ale výsledek myslím, že stojí za to. Aspoň na první pohled a takhle naživo, sice je to zatím mokrý, tak to vypadá mnohem lépe. Schválně napište mi do komentáře, co si o tom myslíte. Pracoval jsem s tím poprvé, snažil jsem se. Několik věcí, co jsem se, takové poznatky, až s tím budete pracovat. Určitě si připravte kýbl s vodou, abyste mohli když tak umýt. Zároveň je dobrý mít cit v ruce, aby vám neujela ruka a tak, protože ty opravy jsou pak nepříjemné. Já naštěstí mám jenom dvě chybičky víceméně, se kterým nejsem spokojený, kde mi ujela ruka. Teď to můžete vidět na záběru. A vlastně, co potřebujete? Rukavice, určitě oblepit těma páskama, dát si pozor na prach, takže pořádně vyluxovat celé místnosti, vyluxovat to dané místo, klidně dvakrát, pak odmastit a potom použít ten šmirgl, potom zároveň znova vyluxovat, ať fakt nemáte ani smítko, protože je to hrozně znát. No to je takový víceméně shrnutí, co všechno jsem dělal, tak pojďme se mrknout na finální výsledek. Dokoukali až sem a bavilo vás to, tak napište prosím, jak je zvykem lenochod, ať vím, že jste se dokoukali až sem. Jinak budu natáčet určitě i další práce, jak na domě, tak na zahradě, tak určitě nezapomeňte na odběr. Tak díky moc a mějte se. Čau.